attends, attends. On a ouvert un bon. Come here. Nevidíš třetí kusek. A jo, ono se to líbí, až je to šutr. Jsou trhla. Yeah.
ukázat na to. Malinko. Koko. Do světa. Koko. A tady. Podívej. Kde jsou? Natálko. Tady ještě jednou. Ne. Do mě na to půjde, no. Mám to sama? Aha. Po fotku? Jo. Bacha, rady. Já mistrovaný, jak kdyby si nafoukl ty slony. Jo, začal. Ne, ono zatím ne, ale jenom čura. Tak.
Skippy. Šleti.